Harry Potter anebo Pán prstenů? I takové otázky se mohou objevit v ekonomické olympiádě. Tu v krajském kole na ekonomicko-správní fakultě psalo 118 studentů středních škol. Ti nejlepší z nich se podívají do České národní banky. Mám trému, ale zároveň věřím, že to bude dobrý. Jsme nervózní, očividně konkurence je silná. Krištof a Alex patří k nejúspěšnějším 6% žáků, kteří ze školních a okresních kol postoupili do krajského. Ten test jsme sestavovali s ohledem na to, že to jsou středoškoláci a pro některé z nich to bude úplně první kontakt s ekonomií jako s vědou, aby ty studenti, když se hlásí na ekonomickou univerzitu, tak aby věděli, kam se vlastně hlásí. Ze všech studentů, kteří se olympiády zúčastnili, postoupí do finále 50. My jsme se rozhodli spolupracovat s organizátory ekonomické olympiády právě proto, že oslovují cílovou skupinu středoškoláků, které zajímá ekonomie. A my tyhle motivované studenty chceme. Na napsání testu měli studenti 45 minut. Něčem se necítím dobře, ale věřím, že nás dobře škola připravila. Tak test byl asi těžší, než jsem čekal, a jelikož my jsme z gymnázia, nejsme z žádné ekonomické střední školy, tak jsme si s některými otázkami nevěděli vůbec rady. Na výsledky budou studenti čekat nejpozději do 6. března. Ti, kteří uspějí v celostátním finále, se pak podívají do Budapeště, kde se v mezinárodním kole utkají se studenty z Polska nebo Maďarska. Pro Muni TV Jakub Doubek a Jana Drápelová.